Tak my jsme poněkud v rozpacích z toho celého programu. Snad jen ta první část, kterou jsem navrhla i hned po vyhlášení nouzového stavu, kdy jsme rozhodli, že promineme smluvní pokuty nebo jiná ujednání, která by se vázala k pozdní platbě našich nájemců. Protože jsme zjistili, že někteří občané se obávají výjít ven a zejména přinést hotovostní platbu, takže jsem navrhla hnedka tento bod na první jednání a domnívám se, že ten je zcela v pořádku. Ovšem pokud jde o ty další kroky, myslím si, že jsme jednali poněkud ukvapeně, ne zcela jsme domysleli všechny náležitosti těch úlev. Konec konců některé, jak dneska zjišťujeme, se nám v podstatě kryjí se státní pomocí a byl to právě stát, kdo přinesl nouzový stav, takže podle mě on se měl s tou celou věcí vypořádat, takže město bude v některých ohledech platit v podstatě duplicitně se státem. Takže to je ta věc, která nás na té věci příliš netěší. Konec konců i ta jednotlivá pravidla pomoci těch 25 tisíc, které bychom chtěli dávat subjektům, které byly postiženy nějakou nouzí právě protože musel uzavřít své provozovny, tak to budeme schvalovat teprve dnes, takže je to všechno děláno s určitou prodlevou. Možná kdybychom se dneska rozhodovali o celém programu, byli bychom na to lépe připraveni a možná by byl kvalitnější. Tak já s tím souhlasím, vítám ho. My dneska ještě navrhneme rozšíření toho programu o spolky, takže doufám, že se tam dostanou i spolky, které třeba provozují kavárny a takovéhle organizace. To je na návrh kolegy Aleše Dohnala. A jinak s tím souhlasím a myslím si, že už to mělo jet trošičku rychleji, protože o té komisi, která bude přidělovat peníze, jsme se bavili minulý měsíc tady na zastupitelstvu a asi za 14 dnů teprve budeme mít první schůzku, tak jenom doufám, že ještě stihneme někoho zachránit a podpořit. No. Ale vítám to. No tak ta otázka je, jestli antivirus, anebo všechno to okolo. Každopádně je potřeba říct, že tak, jak vláda připravovala pomoc podnikatelům, protože celá ekonomika se zastavila, tak jednotlivá města začala připravovat svoje vlastní programy. Stejně tak i na tom byl i Hradec Králové a my se připravili pro podnikatele, především pro podnikatele, ale i pro další osoby několik balíčků pomoci, jak překonat toto těžké období. Zastupitelstvo města ten balíček schválilo, my na dnešním jednání budeme schvalovat ten poslední, respektive podmínky posledního balíčku, kde dáváme objem 10 milionů korun na pomoc podnikatelům, kteří nepodnikají v městském majetku. Na to bude speciální skupina, která to bude posuzovat a formou úderu budeme podnikatelům pomáhat. My jsme program Antivirus podpořili, vlastně podporovali jsme to od počátku a podpoříme to samozřejmě i dneska. Jedinou takovou změnou, kterou rádi dneska podpoříme, kterou jsem já i navrhoval na radě města, je to, aby se rozšířil okruh těch možných žadatelů, protože doposud to bylo navrženo tak, že můžou žádat pouze buď podnikající fyzické osoby nebo obchodní společnosti. A my tady máme řadu třeba kaváren, které jsou provozovány neziskovými organizacemi. Takže mě šlo o to, aby vlastně mohli žádat i tito zřizovatelé třeba různých takových drobných provozoven a to se snad dneska podaří, takže pokud to projde, tak budu plně spokojen. Já bych řekl pravdu. Minulé zastupitelstvo schválilo program, peníze, ale byly kolem toho takové dohady v koalici, že jsme to ani nestačili pořádně sledovat, ale schválili. Jinak celý ten program je podle mého názoru mizerný. Nestojí za nic, stejně jako celé vedení města, které ho asi vymyslelo. Byla udělána komise Antivirus v polovině dubna, která se ještě nesešla. Já jsem čekal, že ta komise bude určovat a radit vedení města, co by se mohlo pro lidi a pro podnikatele a pro obyvatele a pro děti udělat v našem městě. K tomu vůbec nedošlo. Komise se má prvně sejít až kolem 20. června, což při dnešním uvolňování už je takové hodně zvláštní. Říká se, že se odpustí nájemné těm, kteří byli nejvíc postiženi. Říká se, že se nebude platit přes zahrádky pro nájem. Ale ti provozovatele o tom vůbec nevědí. Těm nikdo nic neřekl. To nikdo nikde nezveřejnil.
Takže to jsou věci, které jsou pro nás jako pro HDK naprosto nepřijatelné. Nebylo tolik práce města s pandemií, aby na tohle nemohlo být myšleno. Tak určitě je to dobrý, jako ten nápad a to, aby město podporovalo i drobné podnikatele a tak, ale máme k tomu dvě drobné výhrady. Ta první spočívá v tom, že ten program momentálně není koncipován i pro neziskové organizace. To budou asi navrhovat Piráti, ale my to určitě budeme podporovat. A druhá taková věc, naše výhrada je v tom, že je to jenom 25 tisíc a mělo by to být podle mě i rozšířeno pro některé případy třeba i více peněz. A třetí naše výhrada spočívá v tom, že je to jako pozdě. Jo? Takže kdo dává rychle, dvakrát dává, se říká, a to si myslím, že je škoda, že to má takovýhle časový skluz. Takže tyhle ty tři věci. Tak celý program Antivirus náš zastupitelský klub přivítal. Myslíme si, že je nutné, aby jsme podpořili naše občany a naše podnikatele, hlavně ty drobnější podnikatele, protože chceme udržet jednak zaměstnanost, jednak úroveň služeb ve městě Hradci Králové. A dokonce některé body z tohoto programu náš klub na jednání předsedu klubu s primátorem inicioval, takže některé ty věci, které program Antivirus obsahuje, je dokonce z naší dílny, takže jsme rádi, že to tak je a doufáme, že to ještě chvíli bude pokračovat, takže to městská pokladna vydrží.